tady návod na pletený vaflový vzor. Je to reliéfní 3D vzorek, který se dá klidně použít z obou stran. Je opravdu jednoduchý. Na tento vaflový vzor potřebuju počet ok dělitelných třemi plus jedno oko na symetrii a dvě oka krajová. Já si na vzorek naberu 15 ok. Tři. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. První řadu si upletu hladce. Krajové oko sejmu a pletu oka hladce. Poslední krajové oko pletu obratce. Otočím. Krajové oko sejmu. Upletu oko hladce. Teď si nechám přízi za prací a dvě oka sejmu. A další oko upletu hladce. Zase si nechám přízi za prací a dvě oka sejmu. Další upletu hladce, dvě sejmu a další upletu hladce, dvě oka sejmu, přízi mám za prací a další upletu hladce, krajové pletu obratce. Otočím, krajové oko sejmu. Upletu oko hladce a dvě oka obratce. Oko hladce a dvě oka obratce. Oko hladce a dvě obratce. Jedno hladce a dvě obratce. Jedno hladce a krajové oko upletu obratce. Práci otočím. Krajové oko sejmu. Teď si dám přízi před práci a jedno očko sejmu. Dvě upletu hladce. Zase dám přízi před práci sejmu. A dvě hladce. Před práci sejmu. A dvě hladce. Před práci sejmu. A dvě hladce. Před práci sejmu. A poslední oko pletu obratce. Otočím. A už opakuju od první řady. Krajové oko sejmu a pletu všechna oka hladce.
Tyto čtyři řady se budou pořád opakovat. Krajové obrace. A pokračuju. Stejně jako v druhé řadě sejmu, upletu hladce, nechám přízi za prací a sejmu dvě očka. Upletu hladce, nechám přízi za prací a sejmu dvě očka. A další je hladce. Nechám přízi za prací, sejmu dvě očka, hladce. Sejmu dvě očka, hladce a obrace. V další řadě krajové oko sejmu, upletu oko hladce a dvě oka obrace. Oko hladce, dvě obrace. Hladce a dvě obrace. Oko hladce a dvě obrace. Hladce a poslední oko pletu obrace. Třetí řada. Krajové oko sejmu. Dám si přízi před práci. Jedno oko sejmu a dvě upletu hladce. Před práci sejmu, dvě upletu hladce. Před práci sejmu, dvě upletu hladce. Před práci sejmu a dvě upletu hladce. Před práci sejmu a krajové obrace. A zase opakuju. Čtvrtou řadu krajové oko sejmu a všechna oka pletu hladce. Krajové poslední pletu obrace. Krajové sejmu, upletu jedno oko hladce, nechám přízi za prací a dvě oka sejmu. Upletu hladce, nechám přízi za prací a dvě oka sejmu. Hladce, přízi nechám za prací a dvě oka. A dvě oka sejmu. Hladce, přízi za prací, dvě oka sejmu. Hladce a poslední krajové pletu obrace. Krajové oko sejmu. Pletu hladce a dvě oka obrace. Jedno hladce a dvě obrace. Jedno hladce, dvě obrace. Jedno hladce, dvě obrace. Jedno hladce a krajové oko pletu obrace. Třetí řada, krajové oko sejmu, nechám si přízi před prací, očko sejmu
a dvě upletu hladce. Zase si dám břízy před prací, sejmu a dvě upletu hladce. Před práci, sejmu a dvě upletu hladce. Před práci, sejmu, dvě upletu hladce. Před práci, sejmu a poslední krajové pletu obrace. Čtvrtá řada. Krajové sejmu a zbývající oka pletu hladce. A tyto čtyři řady pořád opakuju. Ještě jednou to ukážu. Sejmu, pletu hladce. Nechám břízy za prací a dvě oka sejmu. Další upletu hladce, nechám břízy za prací a dvě sejmu. Hladce, nechám břízy vzadu za prací a dvě sejmu. Hladce, dvě sejmu, hladce a obrace poslední. Krajové oko sejmu, upletu jedno oko hladce a dvě obrace. Jedno hladce a dvě obrace. Jedno hladce a dvě obrace. Jedno hladce, dvě obrace. Jedno hladce a krajové obrace. Krajové oko sejmu. Nechám si břízy před prací, sejmu, dvě oka upletu hladce, břízy nechám vepředu, sejmu, dvě oka hladce, nechám břízy vepředu, sejmu a dvě oka hladce, břízy vepředu, sejmu a dvě oka hladce, břízy vepředu, sejmu a krajové oko obrace. A takhle pořád pokračuju, opakuju tyto čtyři řady.